Je zastraný jak hovada. My vole, nemůžeme přijít takhle domů. Dobré. Tak pojď. Pojďme nějak mluvit, ať musím. Dobré. Co tu máme? Ty pičo. Schody nahoru. Les fucking dlouho. Ale počkej, tam byl ten... No já nevím, vole, já ti nevím, jestli chci Nebudem nahoru. chodit nad tím stropem, prostě to úplně nezvíš. No a ten strop je úplně všude, vole. Není. Ty pičo. Tady je prachu, tady někdo pěkně dlouho nebyl. Ty vole. Já jsem tady viděl pásku cajtu. Jo, fakt. Fakt, že jo. Ty vole, tam zatím něco je. A to je. Když se tam podíváme. To je jenom nějaký. Asi jenom prostě místnost. Tam nevypadá nic zajímavého. Moc nepřicházíme, protože to lidi zavrtá. Jo no. Počkej. Počkej, já si musím dát mobil do druhé ruky. Takže tomu blokuju. Bacha, jo, fakt bacha, pičo. Protože to je fakt o hubu ten strop tady. Hej, někdo si z nás dělá prdel. Ty pičo. Co? Pojď. Ty vole. No hezky. Takže on už tu někdo byl? Ještě ta tapeta. No ta tapeta je pěkný komunitус. Kam ale jako dobrá křída. Ty vole. Jo, křída. Ale kdyby to byl Edis. Ten by končil. Ten by zdrhal. Tamhle nesmíme chodit. No tam ne, vole. Doprava ani kokot. Čum, tu už je světlo ven, vole. A i kunda nakreslená. Já tam chci projít. No počkej, hlavně bacháč. Se fakt nepropadnem, protože to je na hovna. Tak chodí víc kouzí. No. Či já mám pocit, že to je fakt důlek, ale už. Zásuvky, že už jsem si napil ještě telefon. Kafličky popraskané, vole. Ne, vyser se na to. Ne, nedělej to. Ne, ty letí dolů. Vyser se na to. Edis! Bacha, tam jsou lidi. Zavři to. A bacha, jo? Nedělej moc bordel. Ty pičo. Vana. Hej, co to bylo za budovu vůbec? Hotel? No, to je jako nějaký, no, ubytko, prostě hotel. Kubis. Hajtl. Kubis. Hádej, co jsem našel. Tady musíme jít pryč odsud. Co s tím? Tu chodbu můžeme projít. Tady do téhle místnosti nemůžeme. Ty kokot. Otáčíme. Tak to je smrt Koukni tam. tam za sklo. Nesvítám. Jako jo, svítám, ale mobil. Počkej. Nějak chytře to nasvětlí. Počkej. No, já už nevypnu. Počkej, já můžu zakrýt tu Dostal ledku. jsem nápad. Dívat, kde je ta ledka? Tady, počkej. Já zakryju mobilu ledku. No, tam nejde nic vidět, počkej. Je to zamazané, ale my to vidíme jako. A? Hezky. Nic moc. Nic extrémního zase. Jdem. Jdem. Tam to je smrt, vole. Tam nejdu. No. Hej. Počkej, vole. To je televize? Ne. Tej, vole. Ale jde do toho elektrika. To byla možná pračka. Není možná lednička, zezadu to vypadá. Tam jde k tomu elektrika. Počkej. No, něco jako lednička. Tam je čudlík. Elektrického křesla, elektrická skřínka. Hezky. Ne, to je vytápění, čum, tady to je. Ty vole, fakt, že jo? Jo, to dává smysl, že do toho šla hadica s teplou vodou. Policie, čere. A to je stará páska, debil. No, vole, teď už jsou modro. Ty. Ty vole, hezky. Pojďme, tudy má. No a bacha, tam je to propadlý hnedka. Jo. Čum podle mě tady. Ty vole. Ty vole. Co? Ty vole. No hezky. Tak tady nejdu, vole. Počkej, nebo možná. Tam je to stejně nové. No, tam je to nové, takže tam to stejně nemá. To bys ani tady nechodil. To nemá, no, fíčo, to je o hubu. To může pod nohou. To je smysl. Sice tu jsou ty, vole, možná bych přeskákal přes trámy, ale to je píčovina jak dělo. Pojď sem. Stejně to nová budova, to nemá smysl ani prozkoumávat.
Hezky. Pes. Hej, silnej pes. Jako... To je terč, vole. Počkej. Tam podíváme. Jo, počkej. No, to jsou pokoje tohleto, to bude to samé. Jo. A hlavně to nemá smysl ani. No. Zase další topení. Ty vole. OK. Zajímavé. Pokoje prostě. Pojďme nakonec chodit. Jo. V těch pokojích mít zajímavého. No. Tu je prostě koukanka. Projdeme jeden. No, to nemá smysl. Jdeme nakonec chodit. Jestli nějaký ne... Opatrně, našlapuj. Fakt jako. No, to je to samé, vole. Jo. Prostě koupelka a pokoj. Komunistická, jo. Kontrol C, kontrol V na plánech. No, hej, to jsi hezky řekl. Co je? Kdo tam je? Není. Kde dole? Co? Schody. No další, no. Já jsem se lekl, že tam třeba Jura čeká nebo něco. Kurva. Já slyším brouky nějaké, jestli to nejsou včely. To budou vosy nebo něco. Jo, vypadá tak moc. Tu je rozjebané dřevo. Zase ty pokoje samé. To bych neriskoval. Jdem Jdem po schodech dolů. Hovno. No, to drží. A hnedka nahoře jsou vosy. Tak jdi tam a pryč. Jo, já jdu do hajzlu raději už. Za jak dlouho se stýhla? Tady je kunda normálně. Hezka. Ale, hele, to bude až po 8, já musím v 8 být doma. Kolik je? Jo, hned. No, to se nepodívám v rukavicích, kurva. Kurva. Nevím. Máme čas? Určitě. Pojďme to proběhnout. Pojďme dolů. Počkej, tak počkej, já se, no jo. Po jednom opatrně. Jak bych to proběhl? Jdem? Počkej, neprobíhej nic. Šmajlík. Mám to vykopnout? Ne, ser to. Jsme na zemi. Zase to samé. Zás prostě kontrol V, kontrol. Ty vole, to nečum. Stůl. Ale ten už je 1000krát vylutěnej. Nábytek. To je jak ta místnost, to je přesně jak ta místnost, No. kterou jsme se zbourali. Jdem na konec chodby, tam bývá něco zajímavého. No. Já přísahám. Tady jsem byl v Escape the Backers. Smajlíky další. Koupelny, To bude všechno stejně. ale hajzly ukradené. No. Kámo, já bych prostě, Temní šrifle. no, A pak zpátky. počkej, opatrně, já se fakt bojím ty čoty, o ten strop, vole. Tady jsem za paní brouci, já se začínám bát o své zdraví. Jdem dolů? No můžem. To ale jako ty dřevěné schody jsou actually celkem hezký. Jo, Už natáčíme 9 minut to pomalu. mi připomíná starou školu, jak jsme měli. Já si moc ani už nepamatuju, ty vole. Ty vole, tu je ještě nižší sklep. No to je to, kde jsme se my přes ten sklep nedostali, víš? No jo, pravda. Protože to tam bylo za barek, ty vole. Tam vypadá ta místnost dobře. To vypadá normálně spíš jak koleje, než... No, jako než možná, že jo, hotel. no. Však čum, jak je to malé. No. Tak víš co, oficiálně se to jmenovalo Utulna. 24.2.2002. Víš čo. Škoda, že nemáme fix nebo spray taky. Ty vole, Jdem? to je smrt. Edis volá ho jednou. Sem. To je zvedla podlaha. Pojď blízkou zdí. Já se chci kouknout tam, jak je zahlavěno. No. Taky. Rozvodnej, ču na to. Počkej. Nejde. Pojistky? Ty píčo, to je staré. No je, vole, ale. A tam je hnusný pavouk, takže se k tomu Jo. nechci přiblížit. Ty píče, počkej. To manuál ukradený už je. Kamo, to byl podle mě ten bazén, já jsem četl, že tu byl bazén, vole. Fakt?
Jo, já jsem četl na stránkách, že to byl nějaký bazén. Nějaký snad 30 000 litrů, vole. Což tohle... Dílna, vole. Zkusme kliku. Tam je. Ty pičo. Hej. Ha, koukej, co jsme mohli mysnout. Tady boje na pičo. O, na to nešahám. Mám? Já nevím. Shooter. No. Ty pičo, hezky. Ty vole. To bych nechtěl rozvěžovat. Kámo, to je chlor, vole. Podle mě všecko, na co tady šlapem, je chlor, vole. Jdem do hajzlu. Vem jdem. Vem kuklu. To se ti nevyplatí. Nadýchat se chloru. Ještě tady omdlít, vole. To tak jsem. Nic, otáčíme. To je zase zazděné na ten novej kus. To je písek. No, jo. Nebo jedna brouky, co jsou tu popadají. No, vidí. Já mám pocit, že už totiž tu není dobrý vzduch, vole. Že se mi dýchá divně. To bude strasa. Jdem dolů? No, já ti nevím. Na příště. Podle mě můžeme se vrátit příště, vole. Teď bych už to strál. Jo. A bez tak, zase to bude podle mě to samé jako minule, že to tam bude zazděné do té nové budovy. A jo, už jdeme. Páčidlo máme nahoře. Ne, nemůžu teďka. Ne, lehce fakt ne. Jdem zpátky. Oni jsou píčo páčidlo už volají, že? Jo, počkej, já jsem úplně zapomněl píčo, že tu jsou stropy na stračky. Prostě rovně. Jo. Tam je ta místnost. A To bude zábava? jsme nepřišli tam, ne. Ale bylo by to tak. Jo, netopí, pičo. Fakt? Jo, a tam je ta díra, teďka sletěl dolů. Hezky, ono. Dráty? Tak zdrháme. Jo. Nejrychlejší cestou budeme. Jdem. Ti kokoti už se snaží něco rozbít, vole. To jsou debilové. No, 12,5 minuty už točíme. Dobré. Hej, ukončí to u východu. Jo, tudma jsme prolízali. My jsme se ještě ztratili. Ne, tak nám by došlo, že tam nejde prostě, tak by jsme... Tam je, krasavec jeden. Proletěl zaznavek. Jo, fakt, netopír. A tam. Jsou dva. More, tam se nedostaneš. Jdem pryč. Oni jsou hned vzadu. Jsme je zbudili. Ať nás, vole, No, nepokousaj a nedostaneme koronavirus. no. Ty vole, já jsem úplně zamrdaný. Nestratil jsem nic? Ne, koukni se tady ještě. No, svítidla za tu. Ne, tam nic není. Tam nic není, to je jenom sklad, vole. Tak, No, končím to. Ty vole. Končím to cave divingem. ok. Rukama napřed. Přesně. Musíš obě, vole. No to ne. Tak rukama napřed. Au. Já přijdu domů, já Taky. Dobré, končím.